Obci Závada zorganizovali vítání nových občánků. Vítáme do svazku obce Závada 6 nových občánků, kteří se narodili v roce 2014. Jedná se o 2 kluky a 4 holky. Hrdí rodiče se svými potomky byli pozváni do kulturní místnosti obecního úřadu. Starostka obce zahájila vítání pozdravem rodičů. Děti ze základní školy vystoupily se svým pásmem písní a básní za doprovodu flétny. Připraveno je vystoupení místních dětí, které navštěvují základní školu v Bouslavicích a připravili si pásmo říkanek, básniček a písniček. Obec připravila pro děti a rodiče věcné dary. Maminky byly obdarovány kytičkou. Pro děti, respektive pro rodiče, jsme si připravili dárek v podobě povlečení, dětské knížky, pro maminku máme připravenou růži a nakonec si všichni připijeme šampaňským. Po uvítání byli všichni vyzváni k zápisu do pamětní knihy obce. Rodiče využili služeb fotografa a svého potomka nechali na památku zvětšit kolébce. Odpoledne bylo zakončeno slavnostním přípitkem. Tak novým občankům a rodičům přeji hlavně pevné zdraví, štěstí a hodně rodinné pohody. Ze Závady Lenka Racko.